Co to sakra bylo? Jen matně si vybavuji, kdy jsem naposled odcházel z kina tak znechuceně zoufalý a zároveň tak zmateně vysmátý. Pokud lze o Halloween končí cokoliv říct, takže jde skutečně o výjimečný zážitek, na který jen tak nezapomenete. Tohle je šílenost. You came here to kill me, so do it. Ono, co si budem. Původní Halloween je v rámci žánru masterpiece a už v roce 2018 nikdo nevěřil, že po x pokračováních, kde se děli naprosté zhovadilosti, se tahle slasherovská ikona Michael Myers dočká kvalitního dílu. Ale zázraky se dějí nejen o Vánocích a během onoho Halloweenu dorazil sequel, který měl vše, co by správný nástupce měl mít. Nebudu se k tomuhle dílu nijak vracet, nebojte, ale je potřeba zmínit, že jsem byl fakticky pozitivně nakloněn a nápad na celou novou trilogii jsem poměrně kvitoval a byl zvědav, co s tím ten totožný tým svede. Pokračování Halloween zabíjí jsem bohužel na tomhle kanále nerecenzoval, protože jsem během sledování v kině byl asi tak nějak zmatený jako Brňák v Praze a vlastně mi dělalo problém o tomto filmu jakkoliv mluvit, pozitivně či negativně. Rozhodně to ale bylo zklamání po mnoha směrech a film byl až šokujícím způsobem stupidní. Přesto se v něm našlo několik dobrých nápadů a ona myšlenka, že ústřední zlosin obrátí obyvatele města proti sobě, vlastně byla docela fajnová a počty nechutných killů a gore masakru dělali z tohoto pokračování, když už nic jiného, tak zábavnou blbinu. Člověk tedy při čekání na tenhle finální díl skládačky stihnul docela vystřízlivět a osobně jsem byl připraven fakticky na cokoliv. Ale ty kráso, to, co mi Halloween končí předvedl, to je panečku pruser apokalyptických rozměrů. A jakože absolutně netuším, jak něco takového vůbec mohlo projít. Ale zkusím vám to vysvětlit v tomhle velice krátkém videu, protože odmítám se do tohoto projektu jakkoliv víc nořit a věnovat mu více času, než je potřeba. Tak pojďme na to. Halloween končí se odehrává přibližně 4 roky po Halloween zabíjí a člověk by tak nějak očekával, že postačí, když se téma filmu bude točit kolem ústřední dvojice, tedy přeživší Laurie a samozřejmě Michaela Myerse, který naposled působil na vrcholku svých sil a extrémně zlověsně. Vlastně, co by se dalo pokazit? Máme tu dvě ikonické postavy a tohle je jejich rozlučkový souboj, ve kterém dojde k završení letité ságy. Karty jsou rozdané a fandové připraveni. Krev může téct proudem a dýně padat na zem. O to bizarnější tedy je, že tohle téma se první hodinku a čtvrt vůbec neřeší. A tvůrci učinili velmi odvážný krok, škrtám spíš stupidní krok, do neznáma a rozhodli se rozpracovat zcela novou postavu a dát větší prostor i Allison, vnučce od Laurie. No a my tak místo řádění Michaela Myerse sledujeme jednu z nejhůře napsaných romancí, díky které najednou nemám vůbec problém uznat, že Twilight je fucking masterpiece. Ne, já nechci být zlý, ale reálně se v tomhle filmu dočkáme scény, ve které se Cory, nová chlapecká postava, setkává poprvé na ošetřovně s Allison a ta hodí tak extrémně dychtivý a sexuální výraz, že jsem si v té chvíli řekl, moment, co se to děje, oni se znají, je do něj nějak zabouchnutá, nebyl Cory náhodou v tom minulém díle, uniká mi něco? A ne, pointa je pouze ta, že je to stupidně napsaný. Potká jej naprosto poprvé a jde po něm jako slepice po flusu, aniž byste věděli, proč tomu tak je. Tahle nejhůře vybudovaná romance vás trápí takřka hodinu a půl celé stopáže, během které sledujete tolik WTF scén a momentů, že jsem si až v půlce filmu uvědomil, že vlastně sleduju posranej Halloween. Koho do prdele napadlo pro finální díl ságy Halloween strávit 80% času s touhle naprosto stupidně napsanou teen coming of age romancí, která představuje to nejhorší zacházení s postavami, jaké kdy filmografie nabídla. Musel bych rozebírat scénu po scéně a věřím, že tohle bude svatý grál pro všechny humorníky z YouTube scény, neboť ten scénář a stupidita si vyloženě říká o hejtovací rozbory a nějaké roasty. Ale musíte mi zkrátka věřit, že jde o tragické provedení. Fakt tragické. Sledujete tu sbírku těch nejhorších klišé, nejhorších stupidních rozhodnutí a nejhorších lidských vlastností, jaké vás napadnou. A to tady pořád zůstává onen problém, že sledujete Halloween pro Kristovy rány. Můžeme nadávat a stěžovat si na Halloween zabíjí jak chceme, ale sakra, ten film byl zábava. Pokud se v něm něco dělo, i když to bylo tupý, tak lítal nůž sem a tam, krev šplíchala na zdi, Michael Myers kráčel temnotou a jako stealth zabiják budil respekt a zhušťoval atmosféru. Panika, chaos, paranoia, strach a napětí bylo všude přítomné a zkrátka to byl v základu správný Halloween, to, co od něj fanoušek očekává. Ale tohle, ty vole, jak se jim to povedlo, jak se někomu mohl povést, tak při posraně nudnej Halloween, tam se tak hodinu nic neděje
absolutně nic. Nula kreativních killů, nula gore, nula pořádných lekaček, nula napětí, jen emo čumění do kamery, rocková hudba při ježdění na motorce, poslouchání stupidních vyznání lásky a hlavně je to totálně prázdný. Předchozí díl se snažil alespoň budovat nějaké postavy, ať už vedlejší, tak křoví, a díky tomu to působilo živěji a v rámci značky i plnohodnotněji. Tady je úplný hovno. Maximálně nějaký vygenerovaný buran šikanátor nebo random bezďák. Ellison dle mého vyhrává cenu za největší krávu roku a já se jen matně snažím vybavit, kdy jsem měl tu čest s tak odporně blbě napsanou postavou. Reálně si v této trilogii něčím prošla. Lori jí vysvětluje jisté nebezpečí od Michaela, ale Ellison ta zná Coryho dva posrané dny a raději bude jebat do své babičky, která jí do prdele zachránila život. Co to sakra má bejt? Reálně před ní leží důkazní materiál určité masky, ale frajerka nedokáže strpět, že jí babička něco zakazuje a proto odmítá věřit svým vlastním očím. Všude kolem ní lítají red flagy, její přítel je úplný retard, pořád je zakrvácený, totálně podrážděný, výjíždí na kohokoliv ve svém okolí, ale Borka má posraný motýlky bříšku a tím je z obliga. Za dva posraný dny, které po prvním setkání vedly k plnohodnotnému vztahu, díky kterému se vyserete na všechno kolem sebe. Jako beze srandy, takhle si představuju lobotomii nebo čuchání ředidla. Tam žádný rozhodnutí a žádný dialog nedává smysl. A bohužel to neplatí jen pro tuhle dvojici, která z nepochopitelného důvodu je hlavním tématem filmu, ale i pro chudáka Lori, která je ve svém závěru stejně jako Michael odklizena na vedlejší kolej. Chápete to? Chápete, jak zlý to je? V závěru jejich vlastní ságy Michael po svém fenomenálním hypeu z konce dvojky najednou stojí opřený 4 roky v postranných kanálech a čeká, já vlastně nevím, na co tam čeká. A nevím, proč je z něj chudák, který ho přepere i malej smrad. Vždyť minule si s ním neporadila i dobrá desítka udělaných frajerů. Co se mezi předchozím a tímhle dílem stalo? Proč ten film nedává smysl? Proč je to pokračování, které očividně popírá jakoukoliv návaznost? Já to nechápu. A když už teda konečně v těch 30 posledních minutách se něco děje, tak už jsem byl tak otráven a tak znuděn, že mi ty šťavnatější scény přišly poloviční k tomu, co od Halloweenu běžně dostávám. Kreativnost killů se tady zúžila na jeden vyříznutý jazyk a jedno pohrání si s hasákem. Ale jinak jde buď o přejetí, bodnutí, seknutí a tím to tak nějak hasne. A už vůbec se tady nelze bavit o nějakém napětí nebo snad strachu. Panebože, uvědomovali si tvůrci, že tady natáčí pokračování hororu? Vždyť místo toho je to nějaká edgy pofiderní verze dramedy. Jistě musím uznat, že je tu minimálně jedna scéna, která alespoň pro mě nějakým způsobem fungovala, kdy Lori něco předstírá, aby rozjela plán, a to podle mě fungovalo docela příjemně. A ona hlavní myšlenka filmu, kdy se tvrdí, že existují dva druhy zla, tak to mi taky nepřišlo úplně blbý, ale ty bláho, to provedení je tak zmršený, že to nelze brát za nějaké pozitivum. Jo, pořád to nějak vypadá, pořád je to v rámci možností fajn natočený, ale kurde, ještě aby ne, když se to rozpočtově řadí k těm dražším hororům. Poslední vřízkot stál úplně stejný peníze jako Halloween, kolem 20 mega, a upřímně uměl s tím naložit daleko lépe. To je taková ostuda, tak extrémně anti-halloweenský film, že si až říkám, že to tvůrci udělali schválně a jde o nějaký zvrácený experiment na divákovi. Tohle je tak špatný žert a tak nechutně proveditelný finále bez lásky k sáze a k těm postavám, že jsem si musel po konci filmu 5x kontrolovat, zda to fakticky dělali ti stejní lidi. Jak mohli božského Michaela takhle ponížit. A přitom by stačilo dodat to, co minule, a jen se vyprdnout na komplexnější motivy. Tenhle zabiják nemá motiv, nemá background, je to čiré zlo, které pozoruje své oběti a pak je ošklivě popraví. A tohle finále vám to nedá. Vůbec, což je špatný, fakt špatný. A já osobně, ač to nikdy nedělám, varuji a doporučuji ty prachy za kino nedávat. To mi raději hoďte členství, protože si troufám tvrdit, že jsem daleko menší zlo, než které momentálně najdete v kinech. Fakt si nevybavuju, kdy naposled jsem viděl takovou tragédii a nezvládnutý produkt. Tohle je totální next level zklamání a hrubé nepochopení toho, co fanoušek od značky Halloween očekává. Snad budou ty příští rebooty kvalitnější, protože tohle, to si Michael z Lori fakticky nezasloužili.